Jak vlez dovnitř, ale. Možná spíš vnitřkem, co? Ne, tak vnitřkem ne. Počkat, spodkem. Čekám za radu. Dobrý. Co furt chcete, proboha? Take this. Díky. To víš, náboje, ty se vždycky hodili. Tak jo, mám asi tam tím barákem dál. Takže jdem. Nic dalšího už tu nevidím. Co to bylo? Tam asi neskočím, že? Hele, tati, mami. Výbuch rakety. Promiň, no. Jo. Yeah. Tam neskočím. Ne. Fakt ne. Tam je balkon. A uvidíme. Kolik mám času? Minuty 38, vidím dobře. Ho, výstřely. Který hovado je sem nalákalo? Ho? Jo, disarm 10 traps, jasně. Neboli odjistí 10 pastí. Občas na tu past přijdu trošku složitěji. Tím těžším způsobem, no a tak. Proč je tady? Tady spál dotyčný. Funguje to ještě? Když na mě čekají, tak pojďte. Díky.
Co? Už se vyjasňuje. I tak je to tma jak v Pršicích. Jackpot. Já mám pocit, kdybych byl pod vodou, jak slyším to žblidu. Žblidu. Zavřeno, zavřeno. We go up here by the ladder. Now I know the word. Yes. Chlapče, ty jsi byl docela rychle potom lezl. Nesmíš na mě tak rychle. Jako. Sice jenom já jsem člověk, já jsem trošku pomalejší. A navíc si to chci prohlídnout i tady. Co je s tou hudbou? Jo. Tak asi neprohlídnu, no. Dobře. Takže teda žebřík? There's a winged one. Watch out. Skvělý. Díky, no. Díky za pomoc. Jako díky, no. Artyome, les. Uf. Bacha, tady je okřílená. Bacha. Safe. Mám pocit, že po mně půjde. Ahoj. Co? Asi dovnitř, co? Tak ahoj. Tady na mě udělá buff. He does not understand that he's dead. He's still waiting for his mother. But she is not coming. Mine neither. Because you people killed them all. Ježiš, no tak promiň, já nevím, jak už se ti mám omluvit, pro boha. Minuta. Já, škoda. Je někdo doma? Co je? Teď jsem se měl hádat vyděsit, ale nevím čeho. Půjdu tu rýma. Mrzlina. Vanilková, čokoládová. Back to the pass. Jo, viděl jsem všechny vize v tom mrtvém městě. Jo, super. Tak to ten ago.
To je ten achievement, o kterým jsem mluvil. Vybráno, ale tohle není vybráno. No a tady dokonce i ta zmrzlina. Nebo teda logo té zmrzliny. Oh oh. Já vůbec nic nevidím. Jestli tady bude nějaká poznámka v té tmě schovaná, tak se rozčilím. Snad ne. Doufujeme, že ne. Co to bylo? Furt ještě nemůžu, dobře. Světlo na konci tunelu. Tak já jdu. A, nejdu. Že na mě. A, konec mise. I know only one way into Polis from here. Through the Red Square. The Order keeps an outpost in the Saint Basil's Cathedral. I'll get in touch with our men and tell them all I know. And my goal would be just a step away from there. It will all be over soon. There's danger here. Not like before. I feel it. And we'll be with you. We'll tell you what to do. Díky. Aha, dál je nemůžu ani. Je, hele, poznámka. Tu druhou jsem ale nenašel, ani v tom depu. Jak Rudé náměstí asi vypadá, nemůžu se dočkat, až ho konečně uvidím. Říkalo se, že prý bývalo srdcem naší vlasti, no to bylo. Ještě nikdy jsem tam nebyl, znám ho akorát ze starých pohlednic. Zřejmě to je nejoblíbenější místo zobrazováno na pohlednicích z celé Moskvy. Katedrála Vasila Blaženského, Kreml. Všichni zahraniční turisté jezdili vždy nejdřív sem. Během války Kreml nezničili, něčím ho ale zasáhli. Něčím, co nechalo budovy nepoškozené, avšak zahubilo všechno živé v okruhu několika kilometrů. Něčím experimentální. Tak konečně uvidíme Kreml. Doufám. No. Co to bylo? No, už to moc nevypadá zlatě. Dobře, sorry hoši, sorry hoši. Já už jdu pryč. Já vím, no. Dobře, tak já jdu pryč. Faster.
Neboj, nejdu. No ty, jenže ty máš teleport, papiče. Dobře, já jdu. Yes. Oh. Tady už jsem v bezpečí. Počkej, chlapče. Počkej, kam jdeš ty? Já odcházím. Co to sakra? Ježišmarja, to je děsivý toto. Nestůj. Do not disturb them, Martin. Stay close to me. They've been here for so long. Lots of them. But they are all lonely. Only fear and pain. They can't leave. And want somebody to stay with them. No tak já to ale nebudu. Omlouvám se všem tisícům lidí, kteří tu jsou, ale já s nima nezůstanu. To bylo docela děsivý. Tohle zní taky skvěle. Nic tu není. Že ne? Ne. Nebo nic nevidím, přesně řečeno. Jak jinak zavřeno. Ahoj. Neutíkej. Baf. Sakra. Tudy? Škoda. Času mám dost. Už já vás nechám být, jestli vy necháte být mě, jako. Uděláme dohodu klidně. Já se s váma klidně dohodnu. Nahoru.
Hardly. There are bad people. Many. Very red. No tak vem ty náboje. Už mám plno? Asi. Opa! One more! Put your weapon on the ground and hands behind your head! I will be them, this Artyom! Well, your luck had to run out someday. You can disregard the order by the weapon, okay? Comrades! We have special orders directly from Comrade Korbut concerning this very ranger. Fuck. We are to eliminate him. Fire! Fire at will! Don't stand. I will help. No more. Too tired. Attack! Eliminate him! Give me out the order, blin! To je skvělý, a co mám jako tady já dělat? Vy kreténi. Au. To moc nevyšlo. Nezapomeňte v boji používat granáty, jasně. Opa! One more! Put your weapon on the ground and hands behind your head! I will be them, is that you? Don't stand. I will help. Attack! Eliminate him! Carry out the order, blin! We'll help you see. Já jsem mrtvej, ale. No tohle bude zajímavý, jako. Protože to si nedokážu moc představit, jak to dám. No, uvidíme. Opa! One more! Put your weapon on the ground and hands behind your head! I will be there. Stand. I will help. Pick a bridge. Attack! Eliminate him! Carry out the order, please! Rychle. Temný, potřebuju tě. Temňásku. Hilfe. Jo, takže tam mě očividně vidí. Umři. Kam jde, frajer? Pavle, drž hubu. Jeden bude se nahoře. Díky. Díky za tip. Že to dostal. Jako flek. Huh?
Ты пархан-то. No to si píš, že umím střílet. Já střím do toho železa. Ten frér má snajperku. Já nemám náboje, ale... No hoď ho! To je demence toto, on než to, on než ten granát vytáhl, tak já nevím co dělal. Nechápu co vymýšlel. Potřebuji náboje, ale nutně. Výborně. Jo, he's down, jo? Jsi si jistý. No si píš, že mám koule. No tak pojď, vole. Cože? Dobře, musím být rychlejší. Teď mě řekněte, co mě trefilo. Kdo si píš, že jsem tough son of a bitch? Řekněte, co to... Omega telefon.